Kamera. Takže nastupních vítězů máme dámy, které se přihlásily do soutěže žen. Poskládali dva týmy. Za což samozřejmě zaslouží náš obdiv a gratulaci. Rodinné týmy, kategorie rodin, první příčka Velomarket CZ, ve složení Alina Pospíšil, čas 41.09.88. Na druhé příčce v rodinných týmech skoky tým Roudnice nad Labem. Tady je to jednoduché. Skokan. Čas 46:31:47. Třetí příčce Červoní Jakovy, čas 48:41:65, ale za toho tři, tedy Manča z Lounska, družstvo z Lounska, které dnes znovu do Roudnice nad Labem, respektive na zavodírku sem do Vědomic, přijelo v solidním složení. Máma, to je rozmi, gratuluju. Byl určitě druhej, vám přeju.
To už se blbý. Jasný, ale... Evidentně, ale to dá. Evidentně, ale. Máš štěstí, že mám půlku. Mír, nemáš se u toho. Vytačil na jednou. Já se ještě, jsem mrknul, někde ještě. To zkusím taky ujít. No ještě jim tam něco dejte. Jsi měl nějaký holiči, ne? Měl bych skočit podělit. Vlastně kuch je tam, jo. Takže rodinné týmy letos první Velomarket, druhý skoky tým Roudnice, třetí AVZ do 3. Dámy a pánové, nyní přecházíme na kategorii horských kol. První příčka, Vinohradské šlapky a Spartan. Vlček, Kubíček, čas 31:55:12. Druhé místo v této kategorii Nevix Team ve složení Minel, Babovák, Kopecký, čas 39:05:38. Zatímco se připravují ceny ještě pro druhého pořadí, my už pozveme na pódium toho třetího. Velomarket CZ, Alina Pospíšil, čas 41:09:88. Thank you.
Ty vole, hlava už ty jste tady byli, vysvětli se. Ne, my si jedeme repetér. To bylo v loni, ne? Vláho přeju tomu nejrychlejšímu. A ještě poslední vyhlašování, nejstarší a nejmladší účastnice. Tentokrát to máme podle ročníků, zcela přesně nebudeme pitvat, kdo se narodil které měsíce, takže poprosím, dva nejstarší borce, Petr Jorning a Petr Bauer, oba ročník 38, a nejmladší, to je Kuba Adl a Jarda Skokan, pro změnu ročníky 2008. Takže já poprosím tyto čtyři borce, aktivní účastníky letošní časovky příčelník Brusel Děvě Zavadělka, aby přišli sem k nám na stupně vítězů Bedřich Jorning a Petr Bauer a s nimi zástupci budoucí cyklistické naděje Jakub Adult a Jaroslav Skokan. Tak Honza Skokan. Takže Kuba Adult a Honzik Skokan. Česká v tobě taky, ty znáš krásný švýcarský. Vypijem na tvoje zdraví. Děkujem, jo. Máme něco pro dorostence. Flašku vína. Jo, to by si... Rodiče paměli. To by si... Nebudem kazit plát. Ale dětkové vě. Yeah. To je nejlepší cena. Yeah. Pojdej, dáš jim kousnou. Nedávej. Řekni. Tak hele. Ale nikdo tě zkusí. Prosím tě, když to vydrží. Tak to je staré fondy. Až tady jednu takhle dobře, jako my, no. Tak. Takže dámy a pánové, děkujeme samozřejmě za to, že jste se tady zúčastnili těch závodů, děkujeme také sponzorům. Dnes byli město Roudnice nad Labem, vinařství Podrážky.